Jde o titul Dítě a kouzla v českém překladu od Maurice Ravela, francouzského skladatele impresionisty. Celý děj je stavěn na principu jakéhosi kouzla a ožívání věcí, dávání duše něčemu, co by podle běžného pomyšlení žít nemělo, jako je třeba židle. Tím, že je to pohádka a má jakousi i řekněme výchovnou metaforu v sobě nebo nějakou myšlenku, ideu, tak je to cíleno na děti. Myslím, že už Maurice Ravel to tak jako myslel. A tím pádem nám to dává plochu a možnost hrát si s mnoha přirovnáními, které by si dospělý člověk taky mohl vzít za své a vidět nějaké třeba drobné věci, které by mohl ještě opravit podle vzoru toho dítěte. Takže přijďte na pohádku Dítě a kouzla, která bude 10. a 12. února mít premiéru a zahrají vám ji jak solisté opery NDM, tak i studenti Ostravské univerzity. Budeme se na vás moc těšit.